Nazdar lidi, zdravím vás, akce YouTubering, je tady asi 40 tisíc lidí nahňahňaných na poměrně malém prostoru, takže je tady docela husto. Na všechny atrakce, pokud tedy YouTubery budeme nazývat atrakcí, jsou šílené fronty. Nejdelší fronta je na Goga, ten má frontu, která se táhne přes půl areálu. A pokud si budete chtít koupit jídlo nebo pití, fronta nebude o nic lepší. To znamená, na zajímavější nápoje, jako třeba ten bubble tea, je fronta, která se také táhne přes půl areálu. Pokud budete chtít tedy na nějakou atrakci pro děti, kde se můžou děti vyřádit, tak tady ty fronty nejsou tak šílený, ale pořád je to třeba půl hodina, někdy hodina čekání, než se dostanete na řadu. Takže z tohoto pohledu se mi ta akce moc nelíbí, protože je tady příliš mnoho lidí a příliš málo možností, jak se ty lidi můžou zabavit. A to, jak tedy vlastní aktivitou, viděl jsem Minecrafty pro lejzačky nebo podobné věci, tak těch je tady poměrně málo. Vlastně slavných YouTuberů je tady taky poměrně málo. A stánku s občerstvením je tady hodně, ale na ty davy to nestačí. Takže z mého pohledu, kdybych tuto akci měl hodnotit, tak se to zase nepovedlo ostatně jako vždycky. Takže to je z mého krátkého vstupu vše. Já vám děkuji za pozornost a těším se, že se uvidíme někdy příště u podobného videa. A samozřejmě prší. Celou dobu, co jsem tady, prší. A teď už i hodně. Takže končíme. Ale ne, přece takhle brzo neskončíme. Pustíme si ještě pár záběrů. Třeba tady Gabča Heclová se fotí s fanoušky. Jak můžete vidět, je to točené z vrchu, protože jsem měl prostě foťák na vysokém stativu, který jsem držel ve vzduchu. Protože jinak bychom přes ty hlavy nic neviděli. Tady vidíte ty davy. Tady se pro změnu fotí s fanoušky Slaško, nebo teda Selasí. Tady je Johnny Valda, také se fotí s fanoušky a rozdává autogramy. Tady se pro změnu fotí s fanoušky a rozdává autogramy Aty. A toto je náš Matouš. A jako další si pustíme kousíček z vyhlášení cen. Řekni mi, co tě překvapilo a jak jsi to užil dneska. Bylo to dneska úžasný a co mě nejvíc překvapilo, tak jste byli vy, jak jste se dneska chovali a jste na nás čekali. Díky moc! Wow! Tohle je to, co mě překvapilo. To je to, co si nepředstavíš. To je prostě to, co... To si ani nezdá tady o tomhle. Jaký to je najednou vidět tu obrovskou masu lidí, kteří jsou tady kvůli vám a kteří prostě chtějí vědět, co děláte, nejenom, že klikají, nejenom, že odebírají, ale že prostě přišli a že se o vás zajímají takhle tváří v tvář. Je to super a já jsem moc rád, že je vás tady tolik a že to je neuvěřitelné, podívej se, kolik je tady lidí, to je šílený. Jirka Král, který byl v gamingu, děkujeme moc, Jirko. Další, koho bychom se mohli určitě zeptat, je Gogoman, takže Gogo, jestli tě můžu poprosit. Co ty? Jaký to tam bylo? Já si vážím všetkých rodičů, kteří drželi 7 hodin
čakať na fotku v garáži, bolo to úplne úžasné a ľudia boli hrozne milí a najlepší pocit dneska, fakt úžasný zážitok, takže ďakujem všetkým. Tak když už to tady probíráme takhle stage po stage, respektive zónu po zóně, tak já bych možná ještě poprosila, jestli by jsem... Tak Abčo, pojď, ty ses přihlásila. Tak Tereska, dobře? Terry Blitzen. Teresko, řekni mi, co tě dneska nejvíc překvapilo u vás na Fashion Stage? A jestli mi můžeš říct, jestli jsi třeba dostala nějaký pěkný dárek? Tak, já začala s těma dárkama, protože těch bylo docela dost. A to je teda první věc, co jsem určitě nečekala. A je tam spousta čokolády, já mám alergii na sebe, takže budu večer vypadat jako křeček, protože se vidím půl dvanáctý na posteli, je to blíž. A věc, co mě fakt překvapila, bylo prostě tolik lidí, to je neskutečný, já nikdy jsem to nečekal. Co přijdu trošku jak Karel Gott, já jsem to nikdy nečekal, ale já jsem to tak nečekala. Já jsem strašně ráda, že vás tady máme tolik a teď jenom koukám, je mezi váma někdo z té hudební stage, je tady Johnny. Nebo Slza, máme tady někoho z vás? Když už to bereme takhle, Reigo, není tady někde? Nevidím tady někoho z vás, kdo by byl z hudby? Ne. No tak, to budeme muset nechat asi na potom, abychom se zeptali, jak to vypadalo na musicu. Nicméně! Já bych vás teď poprosila, abyste dobře poslouchali. My máme před sebou vyhlášení, na který čekáte. Продолжение следует...